Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. Jak jste si mohli všimnout, tak dneska nám o 16:00 začal server 19. A no, jakože nějaký hobby jsem koupil. Takže uvidíme, jak to teda dopadne tady s tím světem. No, ale ještě než začneme s nějakým let's playováním, tak počkej, tak si vyzvednu hospodku. Na Marenku, jak se nesvět, to asi dám, jo, dám. 36. jsem a dám hospodku. A teďkom k informaci, já zítra sobotu ráno, teda bych byl přesně tak 6. července, odjíždím do Francie na 14 dní. Pokud jako já jsem na YouTube nahrál z takových 7-8 videek a kdyby to vyšlo, tak se každý druhý den zveřejní jedno video, takže nebudete bez videí, ale budou to prostě takový spíš bonusový videa a žádný let's play to nebude prostě. Jsou tam myslím podzemka a pak ještě takový 4 bonusky, tak to byste viděli teda. A já teda za 14 dní zase přijedu a už normálně zase budu točit let's play. Takže, a já se na to teda rovnou vrhnu, začnu teda na TS19. Tak máme tady cech Los Diegos. No a máme tady jakože houbaře, takže je to v pohodě. Jsem teda samozřejmě nejmenší level, jak už to bývá vždycky ze začátku serveru. No a uvidíme. Tak. Takže já jdu na E14. Mám čekat. Tak. A já jsem se teď psal teda o tom novým serveru a tady nemám hospodku, ale můžu tady jít do arenky. Proti Sony. To bych dát měl, pokud nedostanu kritika nějakýho. Jo, to jsem dal. Tady hodím něco do hezlíku, vyzvednu si questera. No, ubička. Tak, zvednu si quest. Hodím do vecka tohleto. A půjdu do podzemka, zkusím zase hrubiána. No, tak jako vždycky. A zkusil bych věž párkrát. Tak, se ukáž, věžičko. Já teď mám toho mága, takže toho asi nedám. Tak, to nedám asi. Tady si dáme quest. A na 15 bych zkusil... Tak, a jdeme na ty podzemka. Mám tady bosse v cirkusu hrůzy. A myslím ještě něco... Jo, tady můžu dát něco do vecka. Třeba tohleto, co jenom hodím. Abych neměl ještě lektvary nějak, ne. Já už nemám lektvary, takže to asi nedám. Bez lektvaru nemám šanci, si myslím teda. S lektvarama by mohl padnout, protože jsem dal dva. Ne! Taková škoda. To je tak, no. Jak říkám, s lektvarama bych ho dal, no. No tak. Tak, poslední pokus a nic. Tak, nevadí. Tak, co máme na S17? Na S17 mám 98. level. Dám si tady elíky a kudu se ta škoda, že nebyl. 181, to je lepší, to koupím. A super elík. Já mám už elík na sílu. Šlo by. Tak. Co tady máme? Výdrž 192, to kupovat nebudu. Štěstí, inteligence, to nic. A dáme teda arenku. A vyhrál jsem, super. Tady jsme měli fight proti ich týmu. No, nevadí. Se prohráli, ale tak nevadí. Tak, já tady zkusím podzemko. Bažiná Gongora, 114 inteligence. Já i škoda. Jo,
aerole. Vydrž 180, co si nasadím, určitě. Zelenkavý gremlin. Průzkumník a je dole. Tak, co tady máme dál? Ohnivý bazilišek. Se 16 taky průzkumník a dneska mi to krásně padá. Že bych dal ještě dneska stovku? Var. Var mi nepadne. A co tady ten média? To taky var. Bylo by dobrý, kdybych to ještě dneska dal. A nevadí, pojď, padni. Tak tady to zkusím ještě naposled, je to moje jediná šance. A nic, tak nevadí. Takže, koukneme se na S18. Ty mi zase už někdo píše o cech na 19. Jdeme do podzemka, takže skvělý. Tak, questík sundaný a já tady hodím něco do vecka. Tak. Tohle to tam můžu určitě hodit. A tady to dát pryč. Tady se kouknu. Co mám tady pod inteligencí? Lektvar. A co mám pod lektvarem? Nic. Tak pravdu do obchody. Výdrž 260. No, to je určitě lepší. Obratnost. Výdrž síla. Teď to je 260 dohromady. To je lepší. Akorát, že já už nemůžu mít nic na výdrž. Inteligence, obratnost, výdrž 259, tak to ne. Tak. Dáme tady arenku. S mojí epic gunou naštěstí. P. No, dobrý. Jsem 53, jsem se docela zvednul. Tak, já ještě nemám teda zdaleka hotovo. Ale, tak, tady máme questík a tady máme ještě na 19 něco. Doufám, že ten quest dám. Ježišmarom, musí dát kritika. Pojď. Jo. Tak, dobrý. To jsem dal. Tady si zkusím ještě... Tady někde. Tak dáme tady ten questík na minutu. Dáme se do pošty. Pár útočení, no nevadí. Už mám 9 získaných přátel, za to vám hrozně děkuju. Tak, a ještě se koukneme na 9 americký. Já tady vyhlásím nějaký boj. Camping třeba tady. Arenka. Tak. Jotace. Ou. Oh, kritik. No tak. Ne, škoda. Já nevím, jestli jsem tady házal něco do vecka už. Tak uvidím. A neházal, takže skvělý. Už mám, viděl jsem tam nějaký lektvárek krásný na výdrž. Já na něj nemám. Jo a jo, ježiš, já jsem debil. Já jsem debil. Ach jo. Já jsem vlastně totiž... dával tady goly do cechu, aby jsme měli na cechu pod zemí, a stejně jsme na něj neměli. Tak nevadí, no. Tak teď si musím do podzemko. A to nedám. Tak nevadí. Tak na 19 už bych měl mít hotový quest. A super, že se vyhrám. A se v poště Malfi na mě zautočil. Toho to útočení nějak baví, protože už má 181 vyhraných soubojů. Si nějako nevím, čemu jim to je. Manu má 108. Uvidíme třeba za týden, jak na tom budou oni dva. Nebo já to neuvidím, ale vy třeba jo. Já budu na dovolený, se válet tu pláže. Tak. Na 14 mám teda dokončený quest ještě nějaký. A já bych... No. Tady mám všechny vylepšený. Ty mý fréry. A na obratnost 655. Víš, tady tomu zvednu zbraň, tak nevím, jestli to pomůže, ale... No. Mně stejně žádná nepadne. A zase tolik hub nemám. No, zkusím tohle tu aspoň na výdrž. Mu hodit místo tady tý epický.
tak špatná není, ale má takovou větší výdrž, takže nevím, no. No tak asi nic, no. Docela těžký tady ten mák. Tak nevadí, já mu nechám tady tu epickou ještě a tady tu prodám zase. Zkouknu tady podle tvar a nic. Tak. Co tady máme? Nic. Super. Tak, nevadí. Já se podívám ještě na S19, na svět 19. Tady mám, ještě tady něco dám do cechu. No jo. My jsme měli instruktora. Takže tak. Ježišmarja, proč na mě pořád někdo všichni útočej? A tady ten mi dal 3 goldy. Nedal, kde jsem vzal ty 3 goldy? Noha. Jo, aha. Jo, takhle, já jsem totiž nedal ty 4, protože na mě v tu chvíli zautočil tady ten frajer. Hajzl, potkan. No, no. Co nedělám? Tak, to nevadí. Bych já mohl ještě něco dělat na S18. Stejně můžeme počkat. Házal jsem tady něco do vecka, jo, házal jsem do vecka. Když si počkám na quest ještě, tady už nic dělat nemůžu na 17. Tak. S15, tady taky nic, tak na 14 bychom zkusili ještě dvakrát to podzemko. To je opravdu o náhodě tady to. A jak můžete vidět, tak to fakt nedávám. Já to nechám teda dojet. Jsem na to zvědavý teda jako. On se mi pořád vyhýbá a pořád mi dává rány. To musí být přesně obráceně, abych tohle vyhrál, tenhle souboj. Jinak to prostě nejde. Uvidíte, zatím jsem neubral ani... Jo, teďko, první ráno dostal. Ano, tak tady to je jako můj rekord asi, jako jo. Teda jako samozřejmě obráceně. Tak ještě jednou. Přeskočím už, tak to nic. A tady už mám dokončený quest. Na 19. A samozřejmě ho dávám, je to skvělý. A zkusíme teda tady ještě arenku. To jsem si teda zrovna nevybral moc dobře. Nevadí. Takže tady dám 710. A ještě na tý 14 si zadám quest. A to už pro dnešek bude asi všechno. Takže já se s váma loučím, děkuju za to, že jste se koukli tady na to video. Byl to spíš takový informační, o tom mi hlavně šlo, aby se o tom věděli. Já se s váma loučím a čus.